Ahoj, vítejte v lese, v Krčáku, u mě za barákem. Dneska mám pro vás takovou malou technickou specialitku, takovou zajímavost. Jmenuje se to Dynapluk. Je to takováhle bombička, je to napsáno Made in USA. A je to sada na opravu defektu bezdušové pneumatiky. Když máte prostě díru, propíchnete to hřebíkem, připínáčkem, trnem, prostě čímkoliv ostrým. Je to obdoba podobných řešení, které se používají na auta, na motorky, prostě těsnicí knoty do pláště. Jenom je tohle menší, skladnější, vejde se to do kapsy, do batušku. Ještě existuje jedno menší balení, které je úplně malinkatý, racer se to jmenuje, pro závodníky, úplně miniaturní. No a obsahuje to, tahle ta větší verze, Micro Pro, obsahuje několik dalších nástrojů navíc, než jenom samotný knoty. A je to vůbec takový chytrý. Pojďme se to podívat, jak to funguje v praxi. A nebo se pojďme nejdřív podívat, co tady ta srandička všechno obsahuje. A pár věcíček, co jsem si za sebou navíc. Abych měl čím píchnout pneumatiku, a k tým nějaký hřebíky. Do zálohy šroubek, kdyby to nešlo. Dáme bokem. A tadyhle jedna pluk rozšroubujeme. A je tady jeden předpřipravený knot, který se rovnou píchne do toho pláště. Pak tady máme takovouhle srandičku, je na chvilkový utěsnění ty díry, co máme v plášti, aby jsme mohli připravit další nástroje. Potom je tady další předpřipravený knot, to je lepší se pak nachystat doma, když nějaký použijete v terénu. Potom je tady jakovýhle malinký samurajský meč, který slouží k zaříznutí zbytku knotu. Bacha, je to dost ostrý, takže to dáme zpátky do pochvy. Šup. A pak je tady ještě takovýhle kartáček, aby jsme si vyčistili vnitřek, kam se vkládá knot, a mohli to mít zase připravený do další akce. Takže, než začneme, návod říká, že je lepší dělat to na nafouknutý pneumatice, aby když člověku uteče trochu vzduchu, aby to nebouchlo všechno, aby pravděpodobně, aby prostě neodešel tlak okolo paté krávku a abyste to nemuseli foukat celý a nahazovat, a nebo prostě nejhorším pak se trápit tím, že tam stejně budeme se narvat duši. Takže pojďme nafoukat kolo nebo trochu přifouknout. Já tam nějaký tlak mám. Rozumnej. Svých oblíbených. Cirka 1,2 baru do zadního kola. A narvu tam trochu víc. Ať máme rezervu. Ale dobrý, nemusí to být jako kámen. Radši to utáhnu a dám zpátky. Kdybych to tady ještě zapomněl, stám se. A pak budu šťastný, protože nejsem ten typ, co by zahazoval čepičky ventilku. Pokud se náhodou myslíte, že to mám natrénovaný, připravený, je to nahraný, tak nic takového jdu zkoušet poprvé. Tuším, že v pneumatice moc mlíka není, tak doufám, že mě ten hřebíček nevystřelí do voka někam. Pojďme to propíchnout. A kolik toho vydrží Maxis, co? Chudáček milion SS. Ale to dobrý. Díru jsme vytvořili. Hřebíky v plášti. No, co dál? Věřím, že kombinačky většina z vás sebou nevozí. To nás je takový případ. Ale to už je na vás, jak potom se s tím porvete a jestli vyndáte nebo nevyndáte ten hřebík nebo trn rukama. Já si pomůžu trošku těma kombinačkama, když už je mám v ruce. A ono to jde snadno, hele, takže up, dáme tam zpátky. Já jsem si nechal ten knot, abych byl chytrej. Hele, tak. Krásně podle návodu. Viděl jsem to jednou na internetu. Na YouTube. Takže teď jsem si to předpřipravil. Teď jde o jediný. Vytáhnout tuhle srandu těsnicí trn a narvat tam ten trn, který obsahuje knot. Má to takovou špičku. Špička tam zůstane.
pak o tom můžete diskutovat dole pod článkem. Takže asi víc zabrat. Jo! Tak jen to vždycky v tom videu ruplo. Hele, je to tam? Normálně knot je tam. Je to dobrý. Zkusíme těsnosti, jako to dělali v instruktážním videu. Takže zkouška těsnosti, použijem vodu. Kejmlu. Zdá se, že to nikde neutíká. Dobrá práce. Dynapluk má za mě první pochvalu. Teď teda beru samurajský mečík. Oso to! Ale trošku tady bublá, hele, tak snad dojedu domů, ale normálně. Chtěl by to víc mlíka, sakra. A nebo prostě roztočit kolo. Dobrý, radši nechám trošku toho trnu koukat. A je takový lepivý, takže až to... A je tam zamáčku, no. Tak to se bude držet. Uvidíme, no chudák. Tato pneumatika stejně už si toho zažila. Kolega jednou píchnul, jednou říznul, je podlepená, tak je mi líto, kámo, ale musel jsem tě zničit v zájmu slávy na YouTube. Já jsem si padal k tomu Maxisu, abych to dobře našel. Máme ještě jednou fest. Hele, asi dobrý. Vypadá to, že těsníme. Zbytky mlíka si ho doma doleju. A ah, malá bublinka tam leze. Tak to asi zbalím a budu to vyzkoušet v praxi, uvidíme, jestli jde domů. Když ne, tak bude aspoň o čem diskutovat na internetu. Ale je to spíš tím, že to má málo mlíka. Nebo ještě malý dovětek, tady mám takovýhle chaos trošku. Ať si to uklidím, bacha na nožík. Ať si neufiknu prsty. Šup. Hezky, jsou tam taky hezký přihrádky. Hezky všechno má své místo. Takže člověk tam nebude mít nepořádek. No, co jsem chtěl ještě ukázat, tak takhle vypadá zbytek. Ten knot tam zůstal i s tou špičkou. Knot vypadá takhle, jako je lepivej trošku. A teď jde o to, když to pak doma připravujete. Člověk takhle nějak asi předpokládám očistit. A pak opatrně krouživými pohyby, šup, hele, to je hezky, je připravený. Takhle se tam jenom šoupne a je nachystaný. Tenhle ten, co jsme vyplejtvali, tak ten prostě tady strčíme do přihrádečky, šoupneme tam a jele ten kartáček, takový zlomený, knot jde do prostředka. Zašroubuju, strčím do kapsy, uklidím zbytek nářadí a jedu. A ještě kontrolně prohmátnu pneumatiku. Asi to předfouknutí nebo úplně od věci. Zatím to drží a zatím se nedofukoval. Jdu rychle zbalit věci a mizím. Takže to asi pro dnešek všechno. Večer to mám dohromady, se stříhám. Užijte si to. A chtěl bych vám popřát, abyste to někdy vyzkoušeli v praxi, ale vlastně je lepší jezdit a nepotřebovat takovýhle nářadí, takovýhle doplňky. A já si člověk, když to má v kapse a když fakt chytí nějaký trn a nechce se otrvat z duší, prostě spát duši do bezdušáku, to je, znáte to sami. Tak takovýhle dynapluk může člověku hodně pomoct a ušetřit dost času a starostí. Tak jo, čau.